Čekejte. Autobusem totiž do školky cestují psi. No a pro některé je to opravdu pořádný zážitek. Často ho poznávají už na dálku a pobízet se k nastoupení rozhodně nemusí. Skáčou do něj totiž úplně sami. Ještě za tmy vyráží autobus ulicemi Prahy pro první pejsky. Po předání už jen malá procházka kolem domu, pozdravit se s náhodnými kamarády a pak už se může vyrazit. Pejsky ráno nabíráme mezi 6 a 8 hodinou ráno a svážíme sem k nám do školky. To tihle dva buldočci si autobus zamilovali hned na první pohled. Neučili jsme vůbec nic, prostě od prvního okamžiku si prostě naskočili sami. A cestování do školky je baví opravdu hodně. Autobus poznají už na dálku, jen někdy si ho pletou i s jinou dodávkou na ulici. Takže potom třeba, když jdeme ráno, na ulici je nějaká podobná dodávka, tak už škrábou tlapička mát spouse někomu jinému do vozu. Autobusem přijíždí do školky jen několik psů, většinu ale přiváží sami jejich majitelé. Přijdou většinou, aby se rozkoukali, pak mají nějaké dopolední aktivity, většinou jsou venku, pak zase přes oběd jsou vevnitř, aby si odpočali, odpoledne se jde zase ven, takže je to hodně podobný jako dětská školka. Může tady s pejskama lítat po zahradě a ona sem chodí strašně ráda. A řádění si to užívají víc než dost, že ano? Od vrátek pak sami běží rovnou za svými kamarády nebo na dvorek, kde mají řadu možností pro dovádění. Zpět ke svým páníčkům se pejsci vrací až v odpoledních hodinách. Většinou už pořádně vyčerpaní po celodenním hraní ve školce. Pro televizi Barrandov, Tomáš Ježek. Napřed je